Nyní se nacházíme v prostoru Štěrkopískovny nedaleko obce Svatý Ján, kdy vlastně už den před včerejším dnem byla zasazena první jednotka do prostoru Chlumské hory. Prováděl se násun vojáků, vojáci prováděli rekognoskaci, sběr informací a přípravu vlastně na provedení samotné operace, kdy následně potom provedli přepad na nelegální zřízený checkpoint, který byl simulovaný vlastně jednotkou obforu, která byla opět vyčleněna z naší roty. Takže vlastně komunikace s civilním obyvatelstvem a ta interakce toho civilního obyvatelstva a tohoto cvičení byla velice důležitým aspektem, protože vlastně vojáci jsou zvyklí cvičit samozřejmě, ale v rámci vojenských újezdů, jako jsou Buletice, Hradiště. A tady vlastně, když jsme v civilním prostředí, tak můžeme vlastně s tím vojákem víc posunout k té realitě a víc jim vlastně umožnit ten reálný výcvik. Zadržení pachatele probíhalo na základě se spolupráce s vězeňskou službou, která vlastně po tom, co tady se dozvěděl, že budeme takovýto výcvik provádět, tak projevili zájem s námi spolupracovat, což my věce kvitujeme. Každá spolupráce s každou další jednotkou je pro nás vždycky krok dopředu. Kdy vlastně jednotce byl přidělen k četě, která prováděla přepad, byl přidělen jeden psovod, kdy vlastně tady byl během toho přepadu nasimulován i útěk jednoho z, že to řeknu, z těch zlých hochů. A utíkal vlastně a na něj byl použit ten pes, který vlastně se zase nacvičil ten zákrok v jiném prostředí, než pro ně známým jako vězení. Kde tady zase ten pes musel reagovat na hluk, na střelbu a ten pes si zase nacvičil jinou situaci a bylo to pro něj zase opět v krok dopředu. A během vlastně přepadu byly nasimulováni i zranění vojáci, kteří byli ošetřováni cestou CLS na četní úrovni a následně byli potom předávání na roli 1. Tohle spadnu, protejká mu to, má špatně nasazený turniket, má nějakých 60 dechů. Dobrý, už to ne, pojď elektronik.